Kdo ještě nikdy v životě doma neměl čelovku od peclu s názvem Tyka, tak jako by nikdy nežil. Pecl má své letkové čelovky právě s rodovým názvem Tyka a odvozenin od toho na trhu už snad 15 let. A letos přišel s kompletním redesignem téhleté řady. Je úplně jiné tělo čelovky, jsou jiné funkce. Zkrátka jednoduše je to úplně nový produkt. Pojďte se na ně podívat. Všechny tyto čelovky jsou stylem kompaktní, malé a lehké, s hmotností do 100 gramů. E, mají baterie vpředu, v těle stejně e, tam, kde je i samotná LED dioda. Jsou vybaveny pěkným, pružným páskem, který je pohodlný, jednoduše nastavitelný a u těch e, Nejvyšších modelů, respektive u toho nejvyššího modelu, je ten pásek dokonce vybavený i reflexním prvkem, tak abyste byli dobře vidět, když třeba poběžíte po silnici a někdo vás zezadu osvítí třeba jedoucí auto. Nový design člověk je takový hranatější, trochu řezanější, ale když se, se na něj podíváte zblízka, tak je hezky kompaktní, nikdy nic nevyčuhuje a hlavně na všech modelech disponuje jedním velkým tlačítkem kterým dokážete ovládat veškeré funkce téhle čelovky. Všechny modely čelovek můžete napájet pomocí třech AAA baterií. U modelu Tikina a Actic jsou tyto baterie přímo v balení. U modelu Actic Core najdete napájecí akumulátor dobíjecí. Ten si můžete koupit i zvlášť a použít ho i v těch předchozích modelech, abyste trochu šetřili životní prostředí. Nejjednodušší a nejdostupnější model se jmenuje Tykina. Malinká kompaktní záležitost, tady se pečlivě držel hesla v jednoduchosti je síla. Jeden reflektor, který má světelný tok až 300 lumenů, v tu chvíli tedy do až 65 metrů. Vše se ovládá jedním tlačítkem, stačí třikrát zmáčknout podle toho, jakou intenzitu chcete a nic víc řešit nemusíte. Na plně nabité baterie zvládne tahle čelovka svítit nějakých 100 hodin, takže jako základní varianta, kterou může mít patušku každý, opravdu dobrá volba. Navíc s cenou lehce přes 500 korun a zárukou 3 roky v podstatě není co řešit. Model Tyka už nabídne o několik drobných funkcí. Navíc, respektive tou jednou hlavní funkcí je červená dioda, kterou si můžete v noci přisvítit, abyste neoslňovali ani sebe a lidi ve svém okolí. Co se týká světelného toku, nabízí 350 lumenů a tím pádem dosvit lehce pod 100 metrů. Čelovka svítí takovým příjemným rozptýleným kuželem, takže primárně osvětluje hlavně vaše nejbližší okolí. Co je v celku výhoda, tak tady funguje standardní režim svícení, což znamená, ta intenzita toho světla se v čase pomaličku snižuje, ale tím pádem vám nabízí co možná nejdelší možnou výdrž té baterie. Ta maximální výdrž je až 110 hodin a je tu ještě jedna funkcionalita, kterou určitě oceníte a to je možnost zamknutí tlačítka, aby se vám nechtěně čelovka nerozsvítila v batohu. Cenově je tyka těsně pod 1000 Kč, respektive na 900 stovkách, což je za čelovku s takovým výkonem, tímhle pěkným zpracováním a i červeným světlem, řekl bych, velice dobrá cena. Teď už se dostáváme do kategorie opravdu výkonných čelovek, protože model Arctic nabízí světelný tok 450 lumenů, dosvit přes 100 metrů. Přitom je to pořád kompaktní lehká čelovka. Jaký je rozdíl od modelu Tyka? No, už tu máme o jednu čočku navíc a můžeme si opět svítit rozšířenějším i trochu koncentrovanějším kuželem, abychom svítili o dál a ten prostor v té větší dálce osvětlovali trochu rovnoměrněji. Zároveň tedy opět červená dioda, takže nějaké to přisvícení večer, abyste nikoho neoslňovali, je samozřejmě možné. A teď už jsme u nejvýkonnějšího modelu čelovky, který se jmenuje Actic Core, a právě ta možnost použití nabíjecího akumulátoru mu dovoluje nabídnout světelný tok až 600 lumenů. To je už opravdu hodně zajímavá hodnota. Navíc, když přidám, že v tomhle kompaktním těle dokáže těch 600 lumenů využít po dobu dvou hodin, tak to už je opravdu velice slušný výkon. Opět tu máme rozptýlenější i koncentrovanější kužel, červenou diodu, možnost zamknutí tlačítka, aby se vám čelovka nerozsvítila v batohu. To všechno s hmotností 88 gramů. To je opravdu paráda. A jak vidíte, na zadní straně pásku je použitý reflexní motiv, abyste čelovku buď případně mohli dohledat, když ji máte někde odloženou, a nebo když budete běhat, tak když vás zezadu osvítí nějaké vozidlo, abyste byli dobře vidět. Určitě je také dobré zmínit, že při 600 lumenech svítíte do vzdálenosti zhruba 120 metrů, takže tohle už je čelovka, která se opravdu hodí na ty akčnější sporty, jako je třeba běžecké lyžování, ski alpinismus nebo třeba trail running, ale pořád v malém kompaktním balení, které strčíte pohodlně do kapsy. <těk> a málem bych ovšem zapomněl na jednu zásadní věc, která je schovaná v balení čelovky a já jsem o ní ještě nemluvil. A to je tenhle ten elegantní obal. Malinký bílý pytlíček, když si říkáte, pane bože, bílý proč je pro boha bílý, protože to bude špinavý jako prase, ale má to jednu velice chytrou funkci. Když do toho obalu čelovku schováte a dáte ji tam zapnutou, máte opravdu elegantní a funkční kempingovou lampičku. Můžete si s ní jako ve stanu, můžete ji klidně někde jenom položit. K téhle sérii čelovek, lehoučkých kompaktních čelovek, dodáme už snad jen dvě věci. Tou první je tříletá záruka, kterou Petsa standardně poskytuje na své čelovky. A tou druhou je poměrně široký výběr barev. Tady to úplně tak nevypadá, ale každý ten model se vyrábí asi ve třech nebo čtyřech barvách. Takže opět nebudete mít problém si vybrat takovou, která vám bude ladit k přilbě, k bundě, batohu nebo třeba k ponožkám, to je v podstatě už na vás.